Na špekový knedlíky si nakrájíme 5 housek a 10 deka nebo 12 deka špeku. Ty kostičky by měly být asi 1,5 cm velký. Z toho špeku potom ty můžou být drobnější. No, asi takovýmhle způsobem nějakým. Na rozehřátou pánvičku si hodíme nakrájený špek a necháme ho pěkně zesklovatět. A jak se nám takhle krásně skleněný škvíří, tak si do něj přidáme třetinu asi třetinu, možná trochu víc housky a necháme opražit. Opraženou housku se špekem odstavíme a necháme schladnout. A mezi tím si do 2 deci mlíka klepneme 1 vajíčko, osolíme půl žičkou soli a rozpledláme. Do hrnce si dáme trochu vody pod pařáček. Pařák pokrytý pečícím papírem, to je takový můj udělátor, aby se mi tady ty knedlíky potom, až je tam dám, nepřilepily. Vložíme dovnitř a dáme si ho na sporák, aby se nám předehřejval a brzo vařil. A potom do syrové housky nasypeme vychladlou housku se špekem, zalejeme osoleným mlíkem s vajíčkem a mícháme tak dlouho, dokud se tekutina nevsákne. No, asi takhle nějak. Přidáme pár lžic hrubé mouky. To uvidíme podle potřeby. Musí nám vzniknout takový těsto, z kterého se dají vytvarovat potom ty tenisáčky. Asi takovýhle konzistence. Těsta navlhčenou rukou potom vytvoříme takový tenisáčky, ono to jde rychle. Voda se nám bezpečně vaří, takže hotový knedlíky poskládáme pěkně kolem dokola a budou se vařit 12 až 15 minut. Uvařené knedlíky si potom necháme na mřížce takhle chvíli oschnout. No a takhle vypadá uvařený špekový knedlík. Je měkoučkej, pružnej, jako peříčko.